svých rukou, a ne nějaká. Ve vyšší vládě prezidentovi! Policajty do kriminálu! Proti lidem, kteří bojují za spravedlnost srdce národa! Tohle není policie, to je mafie! Gestapo! Jde nahoru, pině! Jde nahoru, to se mi tam nebo tady nebudete. Jasný. Takhle tam máš dozadu. Jo. Na petičním půdě jsem svobodný občan a nic jsem neporušil. Nehledě na to, že vaši kolegové už tady asi pětkrát zkontrolují, takže mi jistě znáte, stačí si dát pocit. Ne? Já jsem tam z jakého důvodu? Na základě oprávnění zákona o policii. Já na základě zákona hlavního naší republiky, České ústavy, mám právo tady pobývat. A tento zákon je nadřazený ústavě. Vás nikdo nevyhání. Já vás kontrolu totožnosti. Ale to víte, jsem Michal Štěpánek, protože tady natáčíte. Já nevím, já tady vás neznám. Ten váš pán, co tady chodí v tom koženým hnědým saku, to ví moc dobře, vždycky si to veme, odnese si to. Já jsem tady vám tam zrobím číslem. Teď chcete mít tu packu, já vám dám jino. Já jsem to poprvé, tak já vás neznám. Tak já jsem Michal Štěpánek. Slušní lidi se představí, když spolu mluví. 307235, to je jméno? Jak se jmenujete, prosím? Já to bych chtěl, no. Ukažte policejní oznam. Ukažte policejní, legitimaci. Ukažte... Prokazuju tímhletím totožnost. Jak se jmenujete? Já tímhletím prokazuju totožnost. Jak se jmenujete? Slušní lidi se představují, ne? Ukažte policejní průkaz. Já vás... Policejní průkaz. Průkaz, ano, mám průkaz. No, to bych chtěl. Identifikujte se, že jste skutečně od policie. Můžete. Fajn. Takže to souhlasí. Ale tam nebylo vidět žádný jméno. To se neprokazuje jménem policie. No to je zákon, podle zákona o policii se prokazuje číslem. Stačí vám to? Taky ne, že jo? Pane, vy jste povinen předložit příslušníkovi na výzvu občanský průkaz nebo jiný doklad totožnosti. Podle zákona o policii prokazují totožnosti. Takže policie se nemusí prokázat? Nemusí prokázat jménem? Jako policie je něco, je nadřazené, jo? Policie pro policii neplatí rovnost práv, jo? Je to tak? To jsem. Tak prokažte své jméno. A můžete vašemu šéfovi říct, že tady budu říct zase, a zase mě můžete kontrolovat. Takže proto, až tenhle systém padne, aby v nějakých těch složkách nebylo vaše jméno, ale jenom vaše číslo, jo? Abyste nemusel být zodpovědný za ty zločiny, které se tady dějou. Jo, proto jste jenom označený číslem. Je to jasné. Jo, přesně tak. Protože kdyby... Kteří neměli žádná jména, žádný zákony pro ně neplatili. A říkají vás znova, vy to víte všichni moc dobře. Přijďte 3. května ten Václavák, ať jste tam s náma.
to musíte ty zvěrstva vidět? Co pak vám nevadí zákon o referendu, jak ho poslali teďka do parlamentu? Že si z nás zase udělali legraci? My sice máme právo na referendu, jak se jmenujete vy? Ale musí to schválit poslanecká sněmovna, senát a pan prezident. Ochranná služba policie České republiky. Kdo to asi je? Co to je za zákon? Takový uznáček si můžu vyrobit někdy. Já to myslím, že vůbec nevěřím, že má tady vůbec nějaký právní. Všem jsem se tady legitimoval. Prosím. Pokud chcete, můžu ano, prosím, prosím. Kdo pak jste? No a jak se jmenujete? To už nejsem ze zákona oprávněn vám sdělovat. No dobře, jak to, že my jsme oprávněni vám sdělovat? Vy nejste žádná policie. Se rozčilujete. Pro nás nejste žádná policie. Nejste žádná policie. Vy to nemůžete nijak dokázat. Mám tady uniformovaného policistu. Ten to nemůže nijak dokázat. Uniforma nic nedokazuje. Odznak nic nedokazuje. Musíte mít jméno člověka, který je policista. Jako my máme každý takže vy mi chcete tvrdit, ano, že tento člověk policista musí mít na sobě jméno? Přesně tak, musí být schopný prokázat své jméno. Kde jste to nastudoval? Tady člověk, mám zdravý rozum. Jo, aha, rozum do tebe, ty. Tak my si tykáme, pozor, my si tykáme. Teď jsem nerozuměl, co jste říkal. Řekněte to nahlas. Já se ptám, co říkal. Co jste říkal? Říkal jsem, že je velmi hlouký. Ne, vy jste na místě, říkám. Organizace. Já jsem Roman Laube. Uvidíte, těší mě. No, a vy jste kdo? Přestupek, že přejedu žlutou čáru. Porušit, abych mohl zachovat. No, já jsem jim to říkal, ale oni mi řekli, že když takto přesunou sem, anebo že auto odvezou do 3/4 na 4, pak že ho přivezou. A my tady můžeme stát zatím na tom trávníku. Ano, no, takhle řekl. Já jsem mu řekl, ale to nesplňuje to, co ta ústava dává, petiční právo je na ten automobil, protože to je místo petiční, z kterého právě ta petice se hlásá mezi ten lid, mezi ty občany. To je potvrzený ústavním soudem. Ano, ústavním soudem a dává to právo Ústava České republiky a Listina práv a svobod občana. A tyto práva jsou ještě ale i zajišťovaná Haagskou úmluvou o lidských právech, svobodách a důstojnosti a dalších oblastech života. Ale pro občany celé planety, nejenom pro nás tady v České republice. Poslouchali, vole, Hitlera, panáčka a zatýkali slušní lidi, kteří byli proti tomu. Tam moje ta štyřka, dobrá. Rozšířím tu žalobu i na BISKU. Jo, protože BISKA se teďka vlastně projevila jako orgán, skupina, která bojuje proti národu. Jako za
nějaký politický strany, no, to může bezpečnostní informační služba páchat takovýto zločin proti svým lidem, tak se prostě hodí do toho návrhu na potrestání za zločiny proti lidskosti jako prezident, vláda, politické strany, ale všechny od roku 89. A to tam je. Takový trestní oznámení připravíme a už předáme ho až do Hágu. A ještě i na nejvyšší státní zastupitelství, pak to předáme všem poslancům, pak to předáme všem starostům všech obcí, to je asi 6 tisíc, ČTK to předáme, médiím, Českému rozhlasu a České televizi, pak to předáme ještě všem odborářským. Já bych to zapomněl, tu adresu určitě. A my můžeme nějaký dát potom, když tady zůstane ta chvilku. A dneska jsem dostal vynikající zprávu od odboru, ty se zase sešli a chtějí tu demonstraci snad ještě udělat ještě zůstal. Odborovým to pošleme, kde máme na ně maily, aby věděli, že jsou nejdřív občané a pak teprve odboráři. V stránkách budou moc, doufám, co nejdříve prohlídnout a na čtvrtém odboji, anebo na NVOO, anebo ERS. Nebo na ERS taky, protože... Taká televize. Německá kancelářka Angela Merkelová jednala s českým premiérem Petrem Nečasem zde na úřadu vlády. Odhlášku, jo? Prahy, David Vozdecký, Teatry. A řekli jste tam, že tady česká policie porušila ústavu. Řekli jste to? Neřekli. Řekli jste to do té televize? Máte to v tom záběru? Cože jste to? Trojka, co to je za televizi? Co jste za médium? Proč bychom to tam říkali, prosím vás? Proč byste říkali, že tady česká policie porušuje ústavu? Že se tady dopouští zločinu? To fakt není důležitý. Dobrý. Co jste za médium, proboha? Co jste to za člověka? Prosím vás, pane, neobtěžujte. Děkuji. A co jste za médium, proboha? Kdo vás platí? Kdo platí vás? Proto pracujete? To si platím já sám? To si neplatíte, vy to je soukromé médium. A navíc zahraniční, takže rozhodně to nejde z vašich daní, pokud jste vůbec zaměstnán. Fajn. Že vám není hamba. Není mi hamba. Lháři. Tohle už všichni jsou spolčený, nebo co? My jsou všichni spolčený tady a všichni jsou proti nám. Všichni nechávstvo. Dojďte to, pojďte to, do nich. Jedem. Ale oni za to nemají. Byli Merkelový, takový svině, která nás tady si všechny povraždí. A zavluží, vy tady zvedáte auto, 2 hodiny, pamatujte se. Tak jo, pánové, ať se něco dozvíte. To je Weltordnung, tomu říkal Hitler. Ach jo. Thank you.